fuj. Jako já ho tam viděla, vnímám ho a všechno, ale dojde mi to až pozdějc, no. Tak, Paranormal VHS by měl být horor, který teda, jak vidíme, bude mít jednak vizuál nahrané VHSky, ale taky by to mělo odhalit příběh okolo populárního vlogera, který tráví noci tím, že navštěvuje strašidelná místa a hledá a bádá po paranormálních aktivitách. No, úžasný nápad. Hrajeme za Jamese, vlogera. Jeho jedinou výbavou je VHS kamera, která ovšem dovoluje nahrávat paranormální aktivity. Jeho další vlog stráví v Crimson Hill Hospital v nemocnici, co víc si přát, kde prý pacienti i návštěvníci čelili zvláštním záhadným událostem. A tahle ta budova už je velmi dlouho opuštěná a údajně v ní straší. Ano, to jsme si víceméně vlastně už řekli. Že se vydáme do Crimson Hill nemocnice a jsme slavný vloger. Samozřejmě tu nahrávku, kterou teď budeme sledovat, nemá rychlé přetáčení dopředu ani možnost přetáčet zpátky. Jakákoliv chyba se stane, tak celá páska musí být přehrána od začátku. Aha. Paráda, no. Můžu se hýbat, nebo... Sakra, moje hlava. To teda kurvsky bolí. Halo? Možná si dojde pro tu kameru teprve. Můžeš vědět, co se ti stalo? Jamesy? Ježiš, to je jakési... Divně zaškubané. Máš tu baterku? Máš, jinak teda nevím. OK, takže jsme už tady. Ne. Jsem pořád v této zasrané nemocnici. Aha. Takže jsme byli už asi na cestě ven a nepovedlo se. Musím se o to dostat, než mě tady najdou. OK, to nezní moc dobře. Kanister ho nezajímá, kýbl taky ne. Můžeš mi říct, co tě hledá, nebo to nechceš říkat radši? Nástěnka. Číst asi nemůžu, bohužel. No, dřív než půjdem dolů, tak bych prošla tady to patro, ale nevím, jestli je to dobrý nápad. Ty co? Jo, takhle. On bouchá do té kamery. Mhm. Tak proto hit kamera a já furt jsem nepochopila, co tím myslí. A on do ní mlátí, aby nebylo světlo. Na tom dnešní datum, jo, vidíš? To bude čerpat asi z toho, no. Z komplu a... Bouchni do toho pořádně. A tím pádem... To možná nám bude trošku bourat čtvrtou stěnu, uvidíme. A co chceš zoomovat, mi řekni, vole, nebo... Jdem na operační sál? Aha, nejdem. Jo, jdem! Ono to jde. Ale však já svítím celou dobu, hro, neser! Pane bože. Protože nemůžu nic absolutně s ničím interagovat, jenom se dveřmi a číst jsem si zatím taky nic nemohla. Akorát tam byla možnost toho zoomu a nevím, na co jsem měla zoomovat teda. No, to si toho přečtem. Mhm. Můžu se schovávat, jo, to není dobrý. Můžu se schovávat do skříní. Teď to přijde. Ne? Hello? Teď to neznělo jak moje kroky. Odstrč tu číčo! Jo, dobrý, nemusíš. Buchni do toho! Jako, je tu proklatě málo skřínek, kam bych se mohla schovat. To mi nepřijde v pořádku. Hello? Aha.
sem klíč. Tož klíč jsem tady teda neviděla. Fuj, to je hnusný. Bych šla dolů asi, ne? Vem si injekční stříkačku, ta ti pomůže. Jamesy, že se na to nevysereš. Populární vloger, vole, zabloudil do nemocnice. Okay, nějak moc. Aha, takže já nemůžu, takže to musí být tady na tom patře. Jak ty klíče, tak ta karta, nebo minimálně jedna z toho, buchni do toho pořád. Ani jedno jsem neviděla. Spravte tu klimatizaci někdo. Nemají tady v krabici něco? Ne. Tebinec. Klíč, klíč, stav, klíč, karta, klíč, klíč, karta. Vlastně dá se rožínat. Nevypadá to. Buchni, jde otvírat, jo, šuplíky jde otvírat, pardon. Ale nic v nich není. No, hurá, něco užitečného možná najdem. Ale tohle fakt nejde. A ty skřínky taky ne, to je pěkně na prd. To je klíč, mole. Slepá jak patrona. To říkám, že to je recepce. Tak jdem na recepci. Že jdu správně. Hej, to takhle nebylo, ale nebo jo. To nebylo otevřené. Kam šla ta recepce? Tady je. Zbytečně. Zavři za sebou, bratře. Poslední věta před. Bude tady stav karta? Ah, ano. Hnusák. Buchni do toho. Zmizel? Ne, sedí tam furt, co s ním mám dělat? Aha. Tak já zas jdu, jo? Papa. Naschle. Halo? Dobrý. Ne, kurva! Já ti dám no power, to ti... Ne, jak no power, však tady svítí světla. Come on. Se dalo čekat, tak teď mě to pustí už dolů, nebo ne? Buchni do toho. Vedeš mě, aha, on mi otevřel, to je frajer. Kukenzi? Kde nahodím šťavu? Proč sprint? To mi nedělejte. Žádnej sprint nepotřebuju. Já nechci sprintovat. Haló? Budeš vstávat? Nebo ano? Buchni do toho. Tak asi budem sprintovat. Utíkám! S kamerou v ruce! Nejlepší nápad v mém životě. Užím. Bez tak teď vběhnu někomu do náruče. Dobrý den, je někdo v 15. Budeš se hejbat? Říkal, že ne, že spí. 16. zamčená. Auč. Kuk! Nikde nikdo. Are you sure? Co to je tady za komputrovnu? To je normálně v nemocnicích. To mají možná na školení nebo něco, nevím. Představila jsem si tu tlamu, co by hodil, kdyby s tou kamerou zakopl. No, však přesně. Kamera rozbitá.
On taky rozbitej. Zběhli by se všichni duchové a vysmáli by se mu. Jo, jo, to víš, že jo. Nějakej hander tu stojí. Kopni do toho. Kolik je tady těch generátorů? Hajzle! Až ten to jede? A počkej, myší. Ují. Halo? Jdu? Nepotřebuju? Poslední nechcu? Se vidí blbečku? Halo? Tenhle nebudem startovat? Stačí ti dva? Já nevím. No pár, no, já si myslím, že bys měl ten jeden ještě. Kopni do toho, jo, počkej. Já budu muset na ten začátek pro to palivo, ne? Bez tak. Že jo? A proč mi neřekneš, tam není palivo a já chci palivo? Haló? Nehejbej se. Proč to nejde? Musíš říct, vloguj, ne? Tak mluv. Ať zabavíš ty diváky, kdo tady na tebe bude čumět, když neřekneš ani slovo hodinu. Jdu zkusit jít pro to palivo, ale já myslím, že mi nepůjde vzít. Ty vole! Tak ten byl hnusně rychlej. Dobře. Nebyl ten kanister někde tady? Na začátku. Ale vzít mi nejde. Tak já nevím. To je divný, mě to tu interakci totiž jakoby neukazuje, tak to je na tomto zvláštní. Tak jdem zkusit s tím palivem něco ještě. Aha, takhle to stačilo. Zatím stačilo nahodit dva generátory, OK. Tak ten třetí budem potřebovat na něco jiného asi. Hej, tohle je hnusně, jak je to klikatý. Já budu muset před něčím tady utíkat, že jo? Snad ne. Haló? Taky čekáš na češtinu. Doporučuju slovenštinu. Jo, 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 jo. Hop, šup, prášok. Polština? To nevím. Popravdě. Jo, tady se můžu schovat. Sviť kreténe. Je to zamčený, kurva. Všechny dveře ven jsou kurva zamčený. To bych řekla. Přijde sem, nebo musím počkat, až to na mě vyletí. Bratře, natáčej to do toho vlogu. Jde. Chápu. Hlavně nekoukej do skřínky, ano? Ne. Nedělej to. I can see you. Aha. Tak doufám, že to mám nahraný. Tento moment a použijem to do vlogu. Jdu do prdele, ty vole. No a co chceš teď dělat, když máš zamčený všechny jako hlavní dveře? Musím najít jinou cestu ven. Díky, že jsi mi to teď řekl. A tušíš jakou, nebo to s tebou bude těžký? Bych to vzala oknem, já nevím, co vymýšlí. Já vím, že to není tak jednoduché. Co tady ty dveře třeba? Ty vlastně nešly, že? Tady je taky jako exit, ale prd z toho, to je blbé. A nebylo ve sklepě něco? Nevíš. Tak jdem dolů, no.
Fuj. Jako já ho tam viděla, vnímám ho a všechno, ale dojde mi to až později, no. Pěkně. Kretén jeden. Ale byl vyfešákovaný, asi na pohřeb už, nebo nevím. Nenapadá tě, kam bys chtěl jít? Byla kačka teda, nebo ne? Něco? No to vidím toho přes ty mříže. Jsem se lekl. A je ze mě holčíčk. Pěkně. Vrátil se z... OK. Do svého pokoje. Buchni do toho. Wow! Pěkně, no. Pěkně, ale výborně. Skvělý. Skvělý. Asi zkusíme nahodit ten další generátor, ne? Aby jsme to tady zapli. Hej, ty se nehejbej, jo? Já jdu nahodit generátor druhej. Jo. Paráda. Takže teď mi řekne, že to nemá palivo, takže může mít pro palivo. Každopádně, když umřem, tak to nehodlám hrát znova. Je to jenom demo. Ale jako dobře naladěný každopádně. Co funguje. Minimálně lekačky fungujou. A nejsou laciný, ani jich není zbytečně moc zatím. Nezakřikávejme to, ano. Hello there. Palivo mám kousíček naštěstí. Kdo? Kde? Chceš pohladit? Ty přestaň blikat, co to vzal za krám, tu kameru? Furt čekám za rohem někoho. Nikde je nikdo. Já předpokládám, že to chce tady nahodit a zkusit zavolat pomoc jako přes počítač, anebo se jim někam nabourat a možná jako zjistit, kudy odkud, teda kudy odtud pryč, tak. Ani se nehní. Hajzle. Nehejbej se. Ano. Ne. Říkám, nehejbej se, ty jsi mě neslyšel. Jak odlifroval pryč. Chtěla si naznačit, že touhle dekou se nebudem přikrývat. Až umřem strachy. Jdu to tady zkusit nahodit. What? Co jsem způsobil? Něco nahoře jsem možná otevřela. Kuk. Když ty dráty vedou na... A to je blbost, ne? To nemá moc logiku, jako. Ty počítače tady fakt nezapnu. Asi ne. Fajn. A doufám, že to je na čas něco. A nevím co. Přestaň blikat, kráme. Aha, se otevřela brána tady. Jsem neči... Oh shit. Zůstaň ležet, jo? Vem si pilku. Já vím, že ti to hovno pomůže. Jejda, to je nějak moc dveří. Nothing. Pokud je to pravda, tak dělali
experimenty na pacientech, no tak, ale proč? Každopádně bych měl odejít z tohohle místa, no to bys měl, ale jak ale proč, jako prostě dělají se experimenty, aby došly k nějakému výsledku, no. Co chceš ode mě slyšet? Vím, že se to na mě z obou stran sesype teď. Výborně, jdem do nějakých archivů hnusných. To chceš. Tady je to zas akorát zralý na lékačku nebo honičku. Kuk. Co to je za děurou tady? Prolezeš tam a kurv. Já tam nejdu. Já to jenom projdu tady nakonec. Ale já myslím, že tu nic nebude. Maximálně lékačka, no. Nechceš si přečíst něco o experimentech? No pojď. Jdem do škvíry. Fuj. A proč to tady je? Odváděli odtud tajně, co to je? Pacienty? Nekonečně hnusná dlouhá chodba. No tak to je skvělý. To je taky zralý na honičku. Fuj. Mám koukat vole do těch pokojů. Nepřijde mi to jako moudrý nápad. Já tě kurva zabiju, nedělej to, odcházím. Nevím, co je za mnou, ale jdu do prdele, vole. Zdrhám. Dlouho do výtahu, nebo co to je, nebry, to je další chodba. Pik. Za světlem těle, já vůbec nevím, fuj. Vůbec nevím, jak daleko je za mnou a co to je. Ale už jsem skoro pryč. Jsem pryč? Nevěřím tomu. Ne! Oh shit. Oh. Tohle není... Takhle to neskončí. Rip. Rip, hlavní hrdina. Myslím, že James už se o své vlogy nepodělí. Děkujeme za zahrání našeho dema. Tohle demo rozhodně nereflektuje ani kvalitu, ani, no, ani žádnou kvalitu finálního produktu. Klidně se podělte o své bugy a svůj feedback, ať už na Discordu nebo na Steamu. Pokud nás chcete nějak podpořit, ujistěte se, že si dáte hru do wishlistu a budete sledovat naše sociální média a stránku na Steamu. Moc si neumím představit, co by ta plná hra měla nabízet jako dalšího. Kouknu na trailer, jestli tam je toho nějak víc, nebo co by tam člověk z toho měl mít. Nevím. Tohle bychom viděli v demu zatím všechno. No já čekala, že se přesně nějak pohne nebo něco a ono nic. Asi nic. Protože tam dali trailer z toho, co se bude dít v demo, no. Tak nevím. Nevím, co si myslet po tom o plné hře. Co by tam člověk měl dalšího zažít, ale tohle si do toho seznamu přání i do sledování dám a budem vyhlížet, jak bude vypadat finální produkt, jestli to bude stát za to. Protože atmosféru to mělo pěknou. Ale kačky funkční, ku podivu. Tak uvidíme.